Tak schválně, koukli jsme se opět na čau lidi, co se stalo v průhonicích, no teda opět na čau lidi, co se stalo v průhonicích, koukli jsme se na čau lidi s tím letím názvem. Co bych jenom tady chtěl upozornit, že jsem tím letím docela fascinovaný, tak je, že lidi nejčastěji na čau lidi koukají zjevně tedy na Facebooku, když to na YouTube na to koukám já. To, co mě na tom asi jako nejvíc překvapuje je, proč lidi na to koukají na Facebooku, když se to tam nedá zrychlit. Jo, protože, protože normálně jak se na to kouká, je tímto způsobem. Takže jsme dokonce z Evropy na sedmém místě a z EU na šestém. Děkujeme moc a samozřejmě sport budeme nadále podporovat. Takže těším se na příští neděli. A očkujte se. Tak a teďka nemůže nikdo říkat, třeba Koafit nemůže říkat, že jsem to nedokoukal, protože jsem to právě dokoukal. Že? A no, co tady tedy Krásně říkal. V první řadě možná by. Babiš měl používat takové to, co používají všichni kvalitní youtuberi, a to znamená oddělovat ty sek sekce, o čem se nám v tu chvíli mluví. Pravda, můžete říct, Martin, ty bys to mohl používat taky, no, to je pravda, ale nestane se to. No, a co tedy probíral? Začal tím, jakou měl krásnou akci v Průhodnicích a jak byl sabotován mnoha různými lidmi. Z nějakého důvodu vím, že tam hnedka si kopnul do pirátů, ano, už vím, jak si kopnul do pirátů, kopnul si do pirátů tím, že tam točili zbrzdinu, tu krásnou českou úžasnou, ne tu hnusnou ekologickou, kterou chtějí piráti po vás, abyste jedli. Takže to byla první věc, hnedka, kde si dokázal kopnout a následně teda si postěžoval na spolek milion chvilek, který, který, tam nakreslili ty křížky a takže to znamenalo, že on musel chodit po křížích, ač prostě nechtěl, protože samozřejmě jako správný upír se obává křížů. Takže v tomto případě to pro ně bylo velice komplikovaný a jako jako můžeme být rádi, že tam zůstal. Prý podepisoval celých pět hodin knížky, takže díl než kdokoliv jiný, podepsal 2300 knížek, a to co, je pro nás, to, co je pro nás asi jako úplně nejdůležitější, je, že ho tam tedy přišli obtěžovat někteří lidé. A někteří lidé dokonce prý nějaká proti, byly to hlavně jako lidi proti očkování a lidi proti rouškám a lidi proti prostě jakým covidov, jakýmkoliv pro covidovým nařízením. A takže oni, oni co, co, se tam prý stalo, tak je, že paní, která slyšela pro podpis, dostala prý facku a následně on dostal vajíčkem a což znamenalo, že prostě ochranka mu řekla, aby se, aby se stáhl, protože pod, pod útokem začala, ne, nebudu říkat, že začala střílet do lidí, ačkoliv to by bylo akčnější, ale samozřejmě tohle to se nestalo. Dostal tady vajíčkem, on říkal, já tam zůstanu i přes vajíčka, já jsem tady pro lidi, já jsem ten, kdo tady prostě všechny zachrání, já prostě to zruším všechny vajíčka nebo něco takového. Předpokládám, že ty vajíčka se brali na jarmarku od SPD, což by bylo docela podle mě jako vtipný hodně, ale hádám, že se tak skutečně nestalo ale tedy vajíčko, vajíčko, který dostal, nebylo pravděpodobně od SPD, ale to důležité je, že teda on tam chtěl zůstat, ale jeho ochranka, jeho ochranka ho stáhla z místa, takže prostě on, on, by tam chudák jako hrdině zůstal, ale ochranka to považovala za moc nebezpečné, že prostě co by mohli vytáhnout příště, že by mohli vytáhnout tu nějaká a ještě penan pečivo a udělat si tam prostě nějaký dobrý sandwich a to už by prostě pro ochranku bylo trochu moc. takže takže tady došlo, která ke, ke zdrhnutí a vejce bylo z agrofertu. Těžko říct samozřejmě, jako nikdo, nikdo nemá tušení, odkud vajíčka pochází. No, i, tak i Paroubek schytal vajíčkem, Klaus byl zase střelený airsoftovkou, takže prostě naši, naši politici to docela jako dostávají docela drsně. No, a měl tady důle tu akci, stěžoval si tedy na, na lidi, kteří si na ní stěžovali, že prostě v žádném případě a nešlape po mrtvých, tak jak tohle to bylo jako řečeno, ale že prostě tady tohle je zase kampaň proti jemu kompletně, že v podstatě akorát lidi říkají, že nebo takhle ostatní politické strany si vytváří, si vytváří politickou kampaň na základě těch 30 tisíc mrtvých, že prostě on dělal absolutně všechno proto, aby se vyhnulo těm mrtvým, jo, jak všichni víme, zachraňoval mrtvé. A on dělal prostě všechno proto, aby se tomuhle tomu vyhnulo a opozice si akrát stěžovala a nic nedělala. Že prostě, že neexistuje ani to, že by nějakým způsobem třeba vyzývali své občany k očkování, aniž by si do něho nekoply. Což je takový jako zábavný, že když to tak vezmete, protože mě nepřijde jako, že když to podmíníte tím, že a nemůžete vyzývat lidi k očkování, aniž byste si kopli do babiše, no tak to je trochu problém, že Protože třeba já, když budu vyzývat lidi, tak jako pro mě je úplně běžný, že řeknu prostě vláda mele sračky, běžte se očkovat, to, že úplně náhodou, to, že úplně náhodou se shodujeme s vládou, to neznamená, že prostě vláda je jako, jsou géniové úplně skvělí, jenom zrovna náhodou něco trefili, to je celý, a takže člověk jako pro, pro lidi, kteří jsou Češce jakože protivládní, tak je docela jako důležitý jako jít říct, vít jim vstříc a říct, babiše kokot, běž se očkovat. Takže proto tohle to děláme jako opozice, když se to vezme, protože to je jako jeden z nejlepších způsobů, jak šířit tady tu zprávu, protože on dokázal v podstatě otrávit koncept očkování jenom tím, že k tomu přilepil svoje jméno, že? No a dále si stěžoval na to, že on prostě scháněl vakcíny, on dělal různý to protikovidové plány a mezi tím opozice se jako seděla prostě na, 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 rukách. Což jako je zajímavá, zajímavá, jak to říct, jako kritika, když vezmete, že opozice nemá moc dělat něco, jako opozice je od kritiky v podstatě, to je to, co opozice dělá. A vláda vládne. Opozice kritizuje. To je prostě, jakým způsobem nám funguje náš politický systém. Takže stěžovat si skutečně jako na to, že opozice nic nedělá, když opozice nemůže nic dělat pořádně. To mi nepřijde jako úplně fér tyho stížnost, což jako samozřejmě, když se kouknete na celý čau lidi a když se kouknete na způsob, kterým a Babiš zachycuje, zachycuje realitu, tak je, je pravda, že většina jeho většina jeho rétoriky je vyloženě založená na něčem, co je technicky vzato pravda, ale technicky vzato pravda tím podobným způsobem, jako uh, zase, já se tady můžu udělat krásně reklamu, jo, prostě kupte si Alchemistr na stránce alchemistr.cz, protože alchemistr neobsahuje asbest. Jako technicky za to je to pravda, ale implikace leto je, že ostatní výrobky obsahují asbest, když já zdůraznuju, že ten můj ho nemá. Což je samozřejmě hovaděna, protože žádný z těch výrobků ne, neobsahuje asbest. Říkat prostě věc, která je sice pravdivá, ale nemůže to být jinak, tak to je trochu jako nefér způsob, jak zachytit tu realitu, že jo, v tomhle případě. Uh, jakože, ano, jako babiš maká, všichni ostatní jsou lemplové, přesně, ale jako, když, když může jako jediný makat tímhle tím způsobem, tak je to docela jako nefér, že jo. Další věci, které tam teda mluvil, mluvil samozřejmě kritizoval všechny ostatní strany, několikrát si kopnul do Pirátů. A zároveň, co mě ještě zaujalo jako ohromně, tak byla iniciativa toho, že momentálně plánují, protože berou klimatickou změnu vážně, vysadit 10 milionů stromů za 350 milionů korun mimochodem a s během období pěti let. Takže takže tady jde, tady jde, o to, že tímhle tím chtějí bojovat proti klimatické změně bez nějakých prostě ohromných restrikcí a bez nějakých uhlíkových daní a takovýchhle věcí. Což jako zní krásně pro takový ty řekněme, nazvěme to prostě, pokud víte o klimatický změně na základě zá, základní školy, prostě znalostí. Protože si prostě říkáte, ano, stromy, počkat, stromečky fungují přece tak, no jestli se já nemýlim, stromečky fungují tak, že absorbují CO2 ze vzduchu. To znamená, že pokud chceme menší množství CO2 ve vzduchu, tak vysadíme stromy. Ovšem, když budeme kompletně ignorovat ten fakt, že stromy sice mají velké množství CO2, dokážou vysát během svého růstu. Ve chvíli, kdy už jsou vyrostlí, tak prakticky jsou uhlíkově neutrální, ale jde o to, že to je strašně málo ve skutečnosti. Jako, a když vezmete, že prostě osobní automobil bude mít jako emise tun a tun prostě COčka, tak jako vysadit během pěti let 10 milionů stromů, tak vám z největší pravděpodobností za to když, to když, to, vezmete, že ty stromy budou růst třeba, a jsou listatní stromy, budou růst nějakých 20 až 30 let do nějaký svojí super jako vejšky, tak to znamená, že to množství COčka, který to pohltí, ne, že by bylo minimální, ale jako můžete pohltit třeba desetinu toho, co vyprodukují jenom osobní auta. Jo, takže takže jako na téhle úrovni se bavíme. Jo, takže to, to, je jako, já nejsem proti výsadbě v žádném případě, ale je nutné si uvědomit, že my nemáme velké množství CO2 v naší atmosféře kvůli tomu, že bychom pokáceli hromadu stromů. Jako to je samozřejmě element toho, ale není to skutečně kvůli tomu, že by, že by to najšlo o stromy. My máme velké množství CO2, protože jsme vytáhli hromadu prostě uhlíkovodíků ze země, který tam byly vyskladněny jakou dobu. To je ten největší problém. Není to o stromech. Jako. To znamená, že my ani nemůžeme pořádně docílit toho snížení tím, že vysadíme stromy, jenom kvůli tomu, že nemáme dost plochy na této planetě, na to, abychom tam vysadili ty stromy. Jako. Protože to není, jak to funguje. Že jo? Takže je to, pak to pokácejí, spály a nic se nezlepší. No to je samozřejmě další věc, jakože co s těma stromama uděláte. Jako v nejlepším případě stromy jsou uhlíkově neutrální. Takže jako skutečně nemůžete prostě vyřešit ten problém tím, že budete vysazovat stromy. Jo, už jenom kvůli tomu, že tím jako trochu zpomalíte. Jo, prostě to byste museli nějakým způsobem vzít ty stromy, následně pokácet a zakopat do země, aby neměli, aby se ten uhlík nedostal ven. Jo, takže takže to je to. Pak se ze stromu máš materiál a palivo. No a jasně, který, který vytvoříš CO, že jo. A materiál, který pokud hněje, tak vytváří samozřejmě taky jako jiný, jiný, ty, jiný uh, jak se tomu říká, skleníkový plyny. Takže zase tím jako moc nevyřešíte ve finále. Jo, to je že takový jako ten problém těch lidí, který mají, tak říkám, nejlepší případ je základní, uh, základní, školu jako znalost, jo, tady toho. Uh, to, co, to, co bych ještě chtěl říct, je teda, že stěžoval si na hromadu věcí. Uh, zdůrazňoval tedy očkování a v podstatě jako jeho většina teďka vyjádření v čau lidi je, že já jsem největší chudák, všichni do mě kopou a následně říct hromadu věcí, který udělal správně, který mnohdy jsou samozřejmě jako jak bych to řekl, třeba očkování, který momentálně máme, tak máme strašně dobrou poročkovanost a je to absolutně super. Ale já se, jako já mám pocit, že 90% opic v zoo by dokázalo udělat podobnou jako práci tady v tomhle. Že to není o tom, jakože, že ano, to je super věc a je skvělý, že je to udělaný, ale to by prošlo stejně, jakože to není, to není věc jako jedinou, za, za co on kopal, jako v tomto případě, že jako jediný byl tak geniální, že došel k tomu, že očkování je jako v tomto případě řešení. To je prostě jako naopak, museli byste být řádně, řádně retardovaný, aby vám tady tohleto nedošlo. Takže jako to, to není něco, za co z mýho hlediska dostane jako body navíc. Jo, jako, co, co, by mohl dokázat, je dostat body míň, že by to dokázal podělat, ale rozhodně za to nedostanete bonusy, to nějaký. No, takže tady, tady tohle je, je to prostě hromada stěžování a je to strašná zábava. Doporučuji si to pustit dvojnásobnou rychlostí, jestli se chcete, chcete trápit.